Ve Velké Čermné stojí dílny borohrádecké firmy Strojmotiv. Tu založil pan Jaromír Šrámek starší v roce 1996 a dnes tu podniká společně se svými syny Jaromírem a Milanem. Firma poskytuje servis a generální opravy všech brusek. Ve své činnosti se firma opírá o dlouholeté zkušenosti profesionálních odborníků v oblasti servisu a výroby obráběcích strojů. Všechny součásti stroje, mechanické, hydraulické a elektrické, procházejí důkladnou kontrolou a následnou opravou. Vyspělé technické zázemí firmy je zárukou maximální kvality generálních oprav. Matějusova pila se připomíná snad ve všech kronikách. Dnes na pile podniká pravnuk zakladatele Josefa Matějuse Jaroslav Novák mladší. Pila byla postavena v roce 1927 a zaměstnávala 15 lidí. V dobách budování socialismu zde mělo JZD dílny na opravu zemědělských strojů. Návrat Katru do tohoto objektu přineslo až uvolnění poměrů v roce 1968, kdy bylo možné pod záštitou JZD opět řezat. Této těžké práci se věnovala paní Alena Nováková, rozená Matějusová, dokud jí to umožňovalo zdraví. Dnes se tu vyrábí hlavně řezivo na stavby. Řeže se od jara do podzimu na historickém Katru s transmisním pohonem, a to příležitostně. Jak sám říká Jaroslav Novák mladší, dělá tuto práci na přilepšenou a k udržení rodinné tradice. Vyjadřuje tím úctu k pradědovi, kterému bylo po 18 letech podnikání zakázáno a majetek zabaven. V tomto domě, zakoupeném v roce 1996 od pana Fogla, žije a podniká paní Dana Štěrovská. Živnosti se věnuje od roku 1994 a zabývá se čištěním peří, šitím péřových výrobků a prodejem sypek. Byl jsem informován, že sypkoviny jsou různých kvalit a cena se pohybuje od 130 do 230 korun za metr čtvereční. Sypkovina kvalitnější je pochopitelně dražší a její předností je menší prašnost. Paní Štěrovská podniká společně se synem, který peří čistí ve vlastní čistírně v Hradci Králové. V další fázi paní podnikatelka z vyčištěného peří vyrobí prošívané deky, polštáře nebo klasické peřiny. Ty jsou stále žádanější, protože při vzrůstajících cenách domácího vytápění nahrazují v ložnicích topná tělesa. Firma má otevřeno každý čtvrtek od 9 do 18 hodin.